Roadshow Rádia Kontakt. Vojta Kotek, proslulý zejména svou rolí ve filmu Rasťáci, zavítal do Mimoně. Tentokrát však coby basák hudební skupiny Dis. A jak Vojta tráví léto? Prázdninový program máte hodně nabitý, dnes jste zavítal do Mimoně, proč? No tak protože jsem byl pozván tady na roadshow s Rádiem Kontakt a taky protože vlastně tu docela často teďka budeme hrát, nebo už jsme tu i hráli a teď budeme hrát na Benátský s kapelou Dis právě, jejíž jsem vlastně vyslanec, dá se říct teďka momentálně jakožto baskytarista. Vy jste herec, dabér, baskytarista, zapomněla jsem ještě na něco? Ještě režisér. Ještě režisér. Ale zase je to fajn, není to takový stereotyp, jak to vnímáte vy? Přesně tak, no mě to baví, já prostě vím, že někdy pro lidi je komplikovaný si to jako vlastně nějak srovnat, co teda vlastně jsem a že se mi tady tak seš víc herec nebo seš víc režisér nebo tohle. Já mě baví všechno možný a mám to štěstí, že to baví i ostatní, když to dělám, takže a navíc se mi to tak hezky jako navzájem doplňuje a že si můžu vždycky od něčeho odpočinout u toho druhého a zase dostat chuť k tomu prvnímu se vrátit. Já jsem zaslechla takovou informaci. Tady v Mimoni jste poprvé, ale v nedalekém Ralsku jste kdysi natáčel. Přesně tak, no letos dokonce, není to tak dávno. My jsme točili vlastně takový krátký jako takový úvod k filmu, který se snad bude příští rok točit právě. Natáčeli jsme to proto, aby se líp na to scháněli peníze a točili jsme v Ralsku. Je to vlastně film z první světové války, takový hrozně jako zajímavý scénář a já jsem tam jezdil na koni, protože tam hraju takovou trošku zápornou postavu a jezdil jsem tam na koni po Ralsku a hrozně jsem si to užil. A vůbec teďka jsme sem jeli poměrně objížďkama, takže jsem viděl spoustu krásných míst, do kterých bych se normálně nepodíval. Máte tady jako moc pěkný, musím říct. Prázdniny máme v plném proudu, jsou pracovní, odpočinkové. Vzhledem k tomu, že právě hodně jezdíme s tou kapelou, tak více na ně každý víkend trávíme někde po festivalech, ale pro mě je to, musím říct, velký relax i ventil a vůbec vlastně jako potkávat se i na těch festivalech s ostatníma těma kapelama, tak jako mě to docela naplňuje a musím říct, že si to dost užívám celý to léto. Závěrem ještě pozdrav pro vaše fanoušky, pro mimoňáky. Tak mimoňáci, máte to tu boží. Ahoj.